try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. To nejezděte nikdo. Přesně. To jako není zase... Ale někdo v tomhle cyklu, někdo tenhle cyklus ukončit jako musí. To už je tak strašně zbytečný. Je. A hlavně vůbec, jako ten Tommy by jí to ani podle mě neřekl. Já klidně si to Tommy dovedu představit. Tohle jako mě přijde docela v charakteru, ale... Už dál se o něco snažit je projelý tak strašně zbytečný, protože nic se s tím stejně nespraví. Nic se tím stejně nezlepší. Nezlepší, no. To je jako ono asi být na té straně, jo? Kde se ti někdo pomstí a ty máš říct, já na to kašlu, já už se o svoji pomstu snažit nebudu, asi není jednoduchý, jo? Ale... Víš jak no, oko za oko, dokud celý svět nebude slepej, no. No, jenže tohle to prostě nefunguje. Já myslím, že jako to často funguje. Že lidi nejsou ochotní prostě říct, že stačilo. No, taky se podívej, jak to dopadne potom. No, to je ono, že jo, nikdy to nedopadne dobře, no. No, jako se podívej, že... jak to dopadlo teďka. Ono jako, že jsou zvyklí tohleto dělat, neznamená, že to je dobře, no. To je myslím hele, to, co se ta hra snaží říct, no. No, snaží, ale jako... Já myslím, taky, že docela úspěšně, no, ale mohla to říct líp, no. O tom žádná. Okej, okay, problém s touhle hrou je... Počkej, nebude tam doufám implikace toho, že Ellie se zase bude chtít mstít, aniž, jako, já... by k tomu byl nějaký pádný důvod. Jo, takže ti to vůbec čekuje, ale já nemyslím, že problém je s tím, že tahle hra říká, že násilí je špatný. Já myslím, že problém je s tím, že tahle hra říká, že násilí je špatný, ale v gameplay ti nedovolí se tomu násilí vyhnout. Myslím, to je to, co mi vadí. Myslím, že tahle hra má úplně dobrou zprávu, že to je o tom cyklu té pomsty, kde jeden prostě musí přestat, jinak to skončí, dokud nic nezbyde. Ale jo. Ale neladí ale... to s tím gameplayem, to je můj problém s touhle hrou. Přesně, to je prostě furt prostě zabij, vypal, zabij. Kdyby se s celou hrou mohl proplížit, aniž by se zabil jednoho člověka, tak by to bylo perfektní. A nebo tam potom mít dialogy. Víš co, jako New Vegas. Jenže to už by byl zase jiný žánr, no. To je to, že mají dobrou myšlenku, ale ten gameplay nepodporuje ten příběh, no. Jako ten gameplay byl silně brutální, to jako kdybych chtěl Manhuntem, jo, říct, že násilí je špatný. Což jako pokud měli jedničku a potom chtěli udělat dvojku s touhle tématikou, tak chápu, že je těžký tomu ten gameplay nějak přizpůsobit. Pokud to má zůstat podobný tomu, co byla jednička po té herní stránce. Ale zase, je to herní studio, s tím se musí prostě popasovat. Jo, jdeš zase freestyle, jo. Ne, a neklikne na to. Můj freestyle zněl líp. Ale hlavně tam prostě ty postavy byly takový, Postavy jsou OK, problém je, že jich bylo moc. Že bylo taky bezpadno všechny smetli. No právě, jich udělali hodně, aby měli koho zabíjet, no. No, jenže... Protože jednička měla relativně málo postav. No, jenže zase, já nechci víc postav, jenom aby to mohli umřít. Tímhle tu hru odhalili. Já si myslel, že tahle sekce ani ve hře nakonec nebude. No tak je. To bylo to první, co z ní ukázali. To bylo někde, já nevím, na E3.
Já jsem to neviděl. A Sony mělo pronajmutou halu, která vypadala přesně jako tahle místnost. Mm-hmm. Takže oni nahnali lidi do haly, co vypadalo jako tahle místnost. A lidi si říkali, tyjo, proč to vypadá tak zvláštně, proč jsou ty divný světla. Mm. A potom začali hrát, pustili tenhle trailer. A okamžitě to všem klaplo, proč to vypadá tak. Your old man really laid into me today. What happened? Another big lecture about my patrols. Don't go here, don't go there. Jsem totálně čekal, že tohle bude jenom trailerová scéna. Yeah. She's put on quite the show. I give you guys 2 weeks until you're back together. Not gonna happen. Ten je s tím smířený. Say something, dude. Make it 1 week. Ellie! Hey! What took you so long? Well, I'm here, aren't I? Dina? Jesse. Je dobrý detail, že má propocenou tu bluzu. Hey, don't forget, we're heading out early, so get some rest. To je vtipný, yes, že to zmiňuješ. Proč? You're such a dick, come on. Don't you start with me. Okay, I have a very serious question for you. How bad do I smell? Proto. Like a hot pile of garbage? Oh. Okay. Oh. Proto. How about that? Gross. You love it. Guy in this room is staring at you right now. Maybe they're staring at you. Or not. Maybe they're jealous of you. I'm just a girl, not a threat. Event. Sorry. Sorry. Remember next time there's kids around. Yeah, like you're setting such a great example. Oh, just what this town needs. Another loudmouth dyke. The fuck did you just say? Ellie, hey. Ellie, don't. Get the hell out of here. Get your hands off me. Hey! Enough. Tohle je dobrá scéna. What about them? You worry about yourself. Let's get you some fresh air. Tak proto se jí na začátku omlouval dědek, no. He had no right. Když jí dával ten steak. Sandwiche. Fucking help, Joel. Right. Je tomu Joelovi musel být tak kurevsky blbě. Jo, no. Jak blbě muselo být jí, když potom o něj přišla a litovala o všech těch momentů. No, protože zase to si člověk uvědomí až potom, co někoho ztratí. No. Přesně no. Což ano, to je příběhově dobře udělaný, ale ty postavy mě štvou, nebo štvou. Mě mrzí, že prostě ten ty potenciál nebyl... Ty postavy nebyly dostatečně hluboký. Nebyl ten potenciál využitý. No jasně, a jde se mstít. Hey. Já se poseru. It's been a while since he slept this long, huh? He had a day. Yeah. He's fine. Go back to bed. We'll talk about it in the morning, okay? I have to finish it. Jo, tohle je docela logické zakončení.
You don't owe Tommy anything. I don't sleep. No, pak se to zlepší, no. To je to. Ono si myslí, že se to zlepší. Ale nevíš, že se to ve skutečnosti nezlepší vůbec. Protože jediný, co v ten moment vidíš, je, že máš jediný řešení, jak to vyřešit. So what? I'm just supposed to sit here and wait for you? For God's sake, I'm just thinking you're fucking dead the entire time. I don't plan on dying. Na to, jak blbě to vypadalo, tak ta rána ještě není zas tak špatná. Hey, stop. Hey, come on. We've got a family. She doesn't get to be more important than that. No. No jasně, takže mají prostě základ pro trojku, no. Ne, víš, co je logický závěr? Logický závěr je, že Ellie teďka půjde za Abby. Popera se s ní. Uvědomí si, že už to stačilo, že už toho bylo dost a nechá toho a vrátí se zpátky. To je logický završení, pokud chtějí touhle hrou něco říct. Že někdo si musí prostě uvědomit, že stačí. Jenže zatím to vypadá, že oni teda jako vyšlou nějakou zprávu, že by s tím měli skončit, ale zároveň potom ke konci si podkopnou tu nohu. No ne, ona to zpráva spočívá v tom, že je těžký skončit, víš? Že nikdy nechceš být ta strana, co chce skončit. Že vždycky chceš, aby toho nechal ten druhý, ale že si musíš uvědomit, že občas prostě musí skončit ty. Podívej se na tu brokovnici. Jako z důma vytržená. Ta vypadá hodně divně. Ta je jako z důma vytržený, jo, prostě. Vypadá tak nějak... divně. Široce. Tápec už není plešaté. No ale na krátko. Máš ještě čas? Chceš to dojet? No dojedem. Tak jo, tak jdem na to. Když jsme se do toho ponořili. To asi nemá cenu to teďka típat. Tady to ale klesá trošku po 30 fps. Já to nevidím. Tam to bylo znát, no, ne jako drasticky, ale ta tráva tomu moc nesvědčí. Jo, no, to chápu. Tady je všechno tak strašně se schlí. Tohle to bude podle mě víc uzavřená lokace, aby se tam ty detaily dali vůbec nějak nahnat. Ale, ona má taky revolver teďka. Ale a to můžeš prozkoumat. To... Tohle? Ten, no. 24. A ještě tu, ten stříkanec, tu malbu tam. Blempka. To nebudou. Já myslím, že světlonoši už nevedeme, no. To možná bude nějaká nová odnož těch vlků. Že, no, že světlonoši bývávali, no. Nebo tamhle prostě nějaký... nějaký schody. Nebo prostě ne, nějaký blbec, co nudil, tak spryval na barák. To z dálky vypadalo jak nakreslený schody. Že jo. You're such a goober. Jo. Jo, hele, vypadá to jako značka nějaký party, no. Je tam had a je tam lepka. To je definitivně nějaká brokovnice z Duma. Jero. Tam je teďka při zásazích nějaká nová ikonka, kterou jsem předtím nikdy neviděl, taková čtvercová. Jo. Já nemyslím mezi... Já nemyslím mezi tím, co jsme hráli naposledy, jestli se něco updatelo a něco přidali. A oni neplánujou pro tohleto DLCčka, že ne? Jo, to vůbec nevím. Křestýši jsou... Křestýši. Nikdo se mě neudělá jak posraní otroka. Andrew, Logane, Ori. Táta se jde pro vás.
Takže máme novou frakci, jo. Vždycky nová skupina nových kreténů. No, bacha. Já jsem ho viděl. Fajn. Vždycky nová frakce nových kreténů, co si myslíš, že to je jejich? Počkej, Abby vlastně neměla kutli, co? Ne. Ta má svaly. Kudla by se teďka zrovna hodila. Ti jsou ale hodně odolní. Jsou no, na to, že to bylo brokovnicí, tak jako jo. A navíc do hlavy, nebo do toho zbytku, co hlava tehdy bývala. A za moje tohle utrpení jsem dostal flašku. A buráky. Co to je? To jsou nějaké oříšky. To bys musel do toho fotorežimu a přiblížit. No, když já ho nemám na to, na zkratku už nastavený. Já vím. Víme, jak to dopadlo. Můžeš to poznat, že ho nemám na zkratku podle toho, že jsem ho dneska 7x neotevřel, omlem. No tak, děli se jiný věci, že jo? Jo no. Ale, já mám dost na munici. A na munici do té pistole, kterou snad ani nemám. Myslím? Mám? Nebo, ne. Nemám. Aha. Tak to by bylo dobře využitý materiálování na kraftování. Tak ale je dobře, že jsi mohl. Já ani nevím, jaký číslo oni hledaj. Já taky nevím, nějaký. No, to bude otevřít, jasně. Tam bude za Zombert. Oni podle mě hledají nějaký zásoby. Ty bedny jenom tady vepředu. Mhm. Zase ten nářaďovitej kabinet se sám doma dvojky. Mně se ale líbí tyhle ty bedny. Jo, ono to je šikovný. Protože si to nářadí potom můžeš přesouvat sebou, že jo? Mhm. Mě by se teď hodil nějaký kufr na nářadí od té doby, co mám tu 3D tiskárnu. Ale mě ale přijde, že ona už není tolik namakaná. Že trošku ochlabla. Trošinku asi jo, já jsem si to všiml na začátku. Já ani nevím, jak dlouho to mělo být. Ale to bude tak rok. Tak podle toho, kolik bylo tý malý bramboře, no, tak mohl by to být tak rok, no. Rok bych se dovedl představit. V kolikátým měsíci ta Dina byla, možná rok a půl nebo i dva. V 75. Jo. Víš co, to je hodně opuštěná brambora. Mhm. Zase to vězeňský umyvadlo tam. Jo. Víš, že v těle těch kumbálech občas mývali lidi normálně počítač? Jako pracovnu? No a to bych se mohl vybodnout. Se otočíš a vrazíš do dveří. Kytej leva! Tomu to je jedno. Ten to mám na háku. Ten si toho zažil dost. To ani nevím, co bylo za součástku. To byla voda, ne? Asi alkohol, no. No ale jako alkohol v týhle plastové flašce, to vypadalo jako taková ta pro cyklisty. Jo, taková ta cucací kravina. Takže pro mimina, říkáš, že cyklisti jsou mimina, jo? To si řek ty. Ty jsi to ale naznačil. To, co ty si z toho vemeš, to už není můj problém. Tohle bylo jako nějaký alkohol. To byl Handr, myslím. Jehle! Uiii! Ježiš. Do toho hezky udělá šipku. Vždycky vymele ty největší hnusy. No jasně, to hledají nějaký věci. Hele, to, že v tom není voda, není můj problém, to je problém toho bazénu, ok? Je. Když já si tam rozbiju hlavu, tak to je pořád problém toho bazénu a ne problém mě. Ano, byl moc tvrdej. Nechci se něco ogrilovat? Mám no, dokonce matroš na podpal. Tu hadici. Tuhle jo. Teď to bouchne v ruce. Tím bys mohl někoho uškrtit normálně tou hadicí. No, kdyby byla naanimovaná. Jardovi už se nechtěl makat, no. Hej. Ty je ten nejbystrej. No, tak on nemá ještě malý oči, že jo, on je ještě mladý. Všichni víme, že postupem věku se ti oči zmenšují a méně toho vidíš. Skoč. Já to překlopí jedním tahem. Bacha na leva, on tam myslím ještě je. On tam přimáčkne. Ježiši Kriste.
Takže jsme zase v těch pornosklepech. To je přesně ono, no. Hello? Tady člověk nemůže mít chvilku klidu. Ale měli tam šachy. Nebo co? Porno šachy. No. No. Porno palandy. Ano. Ty vole. To jsou ale silně improvizovaný palandy. No. Unfortunately, I have to agree with you. Hej, moje. Tam si měl ještě něco. Jo, čeká, to projdu. Já to projdu okolo a vrátím se tam. Počkej, takže tohle počká. No jo, to je fakt kasárna. Nebo jsou kasárna, tak. Páska, to je dobře. Držíš se pohromadě, no. I když, nevím, no. Tenhle konkrétní svět. Tak nedostatek pásky. Ten chlapec neví, co to je sprcha. Byl u kultistů. Připomíná mě. Mě. To nemůže už ani fungovat. No, nevím. Podívej, sám víš, jak ta technologie je dlouhotrvanlivá. Ticho! Elektronika je výborná. Ona nikdy neselže, ona je dobrá a vůbec není špatná. Ečko a stačí. Is this frequency currently in use? This is... Do you see a call sign anywhere? Oh, volačku? Já vidím jenom vola. Short list of numbers and letters. To bude na stropě napsaný. Abby from Santa Barbara. Can anyone hear me? Jí tam slyšej, ale nikdo jí neodpoví, protože nepoužila dobrý signál. Dobrou volačku. Co takový prank? Takový, ticho, ticho, všichni ticho. Tam 40 lidí na druhém tom. Tak jo, no, ona byla v té armádní grupě, jo, tak dává smysl, že ona to umí. Je dobrý profláknout svoji pozici hned takhle. Jo no. Já nevím, co se tady snaží. Já taky nevím. Velký sur. To budou v McDonaldu dávat nové místo Big Macu, Big Sur. Mac Radio. No. Mac mi to čet. Mac vysílačka. Mac, všechno to je v hajzlu, pomožte nám. Mac SOS. Jsme pěkně v Mac prdeli. Is this frequency currently in use? Hello, this is Abby from Santa Barbara. Can anyone hear me? Já myslím, že to je spíš otázka toho, jestli to rádio vůbec funguje. If anyone can hear me, please reply. Nebo jsou všichni zrovna na polední pauze. Jo no. Víš, co mi tohle připomíná? Nějakou animačku z Vietkongu. Jo, jo, docela jo no. Where in Santa Barbara are you calling from? 2425 Constance. We got a tip about a base, but there's no one here. Jo, dostal tip na základnu. I'm a Firefly. O, myslím, že teď už ne. Where were you stationed? I was part of the assault. Já jsem četl, kde jsi souložila. Jo, tak to je míst. To já troubám, myslím, se občas vyrazili z kopejtka. Dr. Jerry Anderson. He was my dad. Well, how about that? Tam je Tommy, ne? Ne, to nezní jako Tommy. Ale bylo by to zajímavý. No, my vás nechceme. Co když to je ta skupina, ke který patří Ellie? Já si myslím, no. Okay, we'll see you soon. Over and out. Ale mají tam dobrý remix tý klasický Last of Us znělky teďka. Takový to... Tak to může použít úplně na všechno. Ale na Last of Us specificky. V tom bude nějaký. Jo, háček. To vždycky v tom bude nějaký bordel, no. To nebude háček, v tom bude hák. Lodní. Because it makes me feel better. And because it happens so rarely.
To byl, to byla dobrá metoda, jak někoho urazit a dát mu zároveň kompliment. Myslím, že jsme našli křestýše. Tady dlouho nebylo, no. Jo, no. Ty vole! Tenhle chlápek se jmenuje Jebediáš a jezdí ve velkým pick-upu. To bude motorkář. Ty vole. Come here, let me see you. Ježiši, kolik lidí to ještě dneska dostane šípem? Ale je tohle ta nejlepší metoda, aspoň to mám za sebou. Já vím, ale musí to tak bolet. Jo, ale teď už nemusí řešit, jak ten šíp vytáhne. Když ta kapající krev. Co to je za skupinu, ale? No, křestíši. Křestím v palici. No to vidím. Na co se tam dívali? Kolik lidí dneska ještě dostane šípem do ramena? Kolik lidí ještě dneska bude mít krvavě rozmácenou držku? Asi hodně. To je hrozný. Na co se tam díval? Vy tam neměla žádný tetování. Nic. Možná právě proto se díval, jestli žádný tetování nemá. Jo, takhle. Nevím, taky nevím, co zkoumal, no. Naskakující textury. Skutečně ta nejděsivější věc ze všech. Tak ty limity musely někde být. Ale moc se to nedělo za tuhle hru. Když to je zase zaprasená celá. Celý dvě minuty ty postavy byly čistý. Ano, dvě minuty. Jo, tak odsaď měla. Ty údaje. No. Tak jasně, takže trojka bude o vymlácení křestýšů. Vy jste ho pořád lepší než světlonoši. Jak už mám plný zuby. Ale oni to mysleli dobře. Oh, daj mě novou pušku. Ne, daj mě moji starou pušku. Ale víš co, zelí jsme nehráli už dlouho, mě to ani nevadí. Tyhle, to je hezký. To je jak Španělsko nějaký. Nějaká kus Španělska. Jsme jde na Madridu, ne? No. To je šílený tohle. A to je dobrá, že umí ovládat na jednu loď? Já myslím, že to je Abby na loď. No. Nevím, jak se k ní dostala Ellie, ale myslím, že tady to byla právě troubová Abby na loď. No, já to myslím tak, jak se k ní dostala. Mě hnedka naskočí tyvej Hitman a Sapienza. Umí dobře plavat, no. Podívej se, jak tam končí prostě ten oce. No jo. A tamhle ten roh. Tam je vidět ten roh, no. Ta špička. A to je hezký. A ty textury toho písku, těch hor, ty jsou pěkný, ku podivu. Podívej se na ty. No. Ty šlápoty mají texturu spodku tý boty. Mhm. Teď nevím, jestli hraju Last of Us, nebo novýho Tomb Raidera. Nebo Uncharted. Nebo Uncharted, ano, přesně. Uncharted je lepší přirovnání, no. Vzhledem k tomu, že to je od stejného studia. No, ale je tam vidět ta inspirace. Použili asi ty z Uncharted 4, no. Hm? Ono je vidět, že částečně to zpomalený míření na schvál, protože Uncharted je na stejném engineu a toto nedělá. Hm, Že fakticky chtěli, aby ty postavy jakoby neuměly mířit, to Last of Us, no. Akorát nejsem si úplně jistý, že to dobře funguje. Jenže víš co, zabijou 600 lidí, zombíků, ale... Často to je spíš takový frustrující, no. Já nemám rád takovýhle efekty, že ti to prostě hrabe do ovládání. To je jako to ovládání zbraní ve Stalkerovi, ta statistika, která ovlivňuje, jak moc ti to zpomalí míření myší. Jo. Já to chápu třeba u kulometu. Já nesnáším, když mě hry hrabou do sensitivity jakýmkoliv způsobem. Já taky ne, ale... Říkám, když už to tam chtějí mít, tak u kulometu chápu, ale to je tak jediný. Já jsem na to alergický. Já se z toho vždycky osypu. Mesa Bluff. Black Mesa. Tady to je všechno tak strašně suchý. Ale je to hezký. Ale nehorázně suchý. Tak nějaký španělský kostel nebo vila nějakýho narkobarona. Tak je to Santa Barbara, no.
Víš co, sám takovou se ve skutečnosti jmenuje Barbara. A ona tam Ellie bude zrovna ve chvíli, nebo prostě potká se zase s Abby takhle. Oh, a nakonec Ellie bude tak, kdo Abby zachrání. Možná. Ty vole, to je taky velký chlapík. To je velký chlapík, no. Jo, s tou kudlou to je lehčí než bez ní teda. Hmm. Ta kudla mě chyběla. A nemáš jí omezenou? Ne, právě že ne. Hmm. Abby je měla omezený, to jsem musel kraftit. Tam to nebezpečně kliká. A jen se to nelíbí, jo, já jenom teďka nemyslím, cesta dál je tudy. Jo, bude. Protože je tam zombidlo. Za tebou. O, i před tebou. Nelíbí se mě to, no, odkud ty zvuky vycházejí všude. Nemůžeš skočit na to auto a na tu dodávku, co? Můžeš, aha. Že tady seš víc v bezpečí. Teď jsem neviditelný. Ty vole. Klikátko. Tam klidně za klikátkou utratím ty tři náboje, to ti povím bez problému. To se ti ani nedivím. Motýl. Ten, no ten je pěkný, ale... On kolem mě sonaruje. To je taky skrytý zombík. Já jsem zvěděl, že tudy povede cesta dál? Sídlo. Počkej, já si to chci přečíst rovnou, já to nechci ukazovat v sběratelských předmětech. Ještě, že to je aspoň označený. Vím, že jsem ti slíbil, že tu počkám, ale není tady bezpečno. Po celém lese se potulují chřestýši. To víš toho, ono ty hady člověk moc té zemi nevidí v té vysoké trávě. Nemůžu riskovat, že mi dají znovu do řetězů. Budu na místě, kde jsem ti říkal ten vtip o ping-pongovém míčku. Získal jsem mi po tom smíchu a doufám, že jsi v pořádku. To musel být dobrý vtip. Takže to jsou nějaký prostě magoři jenom. Přesně, protože kdo si jiný říká vtip o ping-pongovém píčku? Míčku. Píčku. Jsem se přeřek, no, slovo těžký, mozek špatnej. A mně se to líbil ten přeřek. A tak to jsem rád. A je, a nelíbí se mi to, co tam heká. Aspoň mě dali nějakou munici. Ne tady, ale musí zastavit, tam byla stopka. Porušuješ zákony. Jo, to bylo klikátko. No, to taky. Nebo to byly ty skoro klikátka. To byly dvě klikátko. Asi ne úplný klikátko, ale skoro klikátko, no. Je, hele, hlada niva. Já myslím, že se toho naklikali už dost. To by byli dobří hráči těch MOBA her. Jo, no. Klikmástři. Hm. Ono to, slova. Ono to původní se z toho ani nešlo, i tady je brána. Já, to je hezký prostředí. Jo. Yeah. To je sebevrah. Doufám, že ho to aspoň svalilo z té střechy. Ne. Ano, vidím. To je hajzlovina. Kolik jich tam je? Proč to ještě křičí? To spíš znělo jako za tebou, že by byl. Taky jsem si já říkal, nevím, no. Já nevím proč. Nevím proč, ale já tyhle ty sluchátka, co mám, tak strašně zkreslujou směr toho zvuku. Nemáš je opačně. Nemám. Nemáš je opačně, on zvůru nohama. Jak ten obrázek s tím králíkem, s těma sluchátkama? Jo, no. Gormidlo. Tak to byl asi nějaký námořník. Já odmítám číst tady CBT Cock'n'Ball Torture kartičky, okej? Okay? To byl Pepek nádchořník. No. Můj klacek. Ještě si rozbij zbytek zubů. A je. Takže tam ne. No, jak přivětivá lokace. Tady je to zase hezký. Jo, tady to je úplně výborný daťák. Nechci se na něj vysrat? Já myslím, jo. Že tady není jediný, víš? Aha. Dobře, tak nechci se na něj vysrat? Hele, začínám si myslet, že by to možná nebyl ten nejhorší nápad. No jo. Já jsem tam chtěl proběhnout a navíc na tu minu. Já jsem ti radil. Ty jsi mě radil, no. A víš co, radil jsi dobře. Máš pravdu, chci se na něj vysrat. Na mě se nedá, mně se nevěří, no pak to jo, tak dopadá. No. Já jsem tady od toho, abych ti pomáhal, neškodil.
Tohle teda odvážně dekorovaná jídelna. Víš co, někomu nesedlo oběd. No. Ale jako hodně. To je takový to avantgard tohle, ne? No. Je. Potichu. No, tak jestli ho to zasáhlo, nevím. No, trochu jo. Je! Je! Tohle naštěstí nejsou ty gigantický šmejdi, tyhle by měli relativně možná i chcípnout. No... Tohle ale problém. Možná. Tak ne no. Spíš ten malý šmejd mě trápí. Je. Nesu v bordelu, Elíku. Můžeš ležet, chlape, trošku si odpočiň. U těch klikrů je ale fakt nejlepší mířit prostě na to tělo. Jo, prostě zbavit se jich, ať to stojí, kolik to stojí nábojů. Než riskovat ten zásah do hlavy. Bez strany, fakt jo? Kde navíc ani hlava není. No tam hlavně nevíš, co je hlava, i když nějakou mají. Tak schválně. Přiblížení. Všechno. Stabilita dálkoměr, kapacita. Rychlost nabíjení. A proč ne? Stejně nic netrefím tak jako onak. Aspoň to bude vypadat trošku jinak ta zbraň, no. To je více méně ta falloutovská puška, no. Jo, v podstatě jo. I má úplně stejný upgrade. Dlouhý zásobník. Mě strašně oblíbí tyhle ty pušky. Jo, mě taky, no. A díky Red Deadu začínám docela oceňovat revolvery. Co začínáš oceňovat? Díky Red Deadu začínám oceňovat revolvery. Jo, to definitivně. Ale říkám, mě tam nasralo kolikrát, že na mě vyběhli prostě chlápci, já se neměl kde schovat a... Musíš být rychlejší, no. Máš ten Deadeye režim. Já jsem nebyl rychlejší. Byl jsi pomalejší. Já právě nepoužívám, no, to smrtící oko. No, tak potom jsi smrtící, smrtelně smrtvej ty. To je fakt Španělsko nějaký? To je Santa Barbara. No a vypadá to... Já nechci říkat, kde je Santa Barbara, protože se sebe nechci udělat idiota. Vypadá to jako Španělsko. Tam skákat nebudu. Ne, to nedělej. Jsem idiot, ale nejsem blbej, okej? Nechme to u toho. Tam bych taky nešel. Asi ne, no. No, slyším. Hele, řepka. Slyším hověď. Je tam. Já nemyslím, že jsem za tuhle hru udělal jediný výbušný šíp. Ten luk je uspokojivější než ta kuše. To už jsme zjistili. Ani ne poškozením, ale celkově jenom pocitově. Ta kuše je taková... neresponzivní. Ona nemá žádný ráz, no. Bacha. Vidím ho tam. A šmejde. Oni jsou děsně rychlí. Je. A když někam zalezou za to křoví, tak blbě se potom zjišťuje, kam má člověk střílet tím lukem. Ale je tam ta páska ještě. Prošmelcovaná je teda pěkně, no. Tady je. Ježiš, tady je zase bordel. Pošta, no. Borotovo auto, no. To jsem v šoku, to ani nevypadalo, že tamto by se půjde protáhnout. Ježiši. Ty vole. Aspoň fyzikálníma zákonama nemá v sobě dosíly na to, aby se tam nebudlo po druhý. Výborný. Obě naše protagonistky na tom jsou skvěle, koukám. Jo. Tohle je špatný. Jako tohle je v prdeli. Tohle je špatný a můžeš to poznat podle toho, že to není dobrý. Jako tohle je špatný. Tohle je úplně v hajzlu.
Tohle možná ještě víc v hajzlu. Abby. Mají stejnou ale postavu jako Abby. Co to je za úchyly? Křestýši! Ale kdokoliv, kdo se pojmenuje podle hada, je pořádný úchyl a nemůžeš od něj čekat nic dobrýho. Solid Snake? Přesně. Kuchy, co mají za bouchačky? Nějaký futuristický, no. S tlumičem dokonce. Co to je? Get up. Come on. Get up. We don't need this. No, man, she's fucked up anyway, man. Come on. You should be crying. It's funny. Are you serious? Jo, tak tohle je dobrý, no. Dobře mu tak, parchám tohle jo, blbýmu. Tak tomuhle Zmetkovi taky dobře tak. Dobře jim tak, kreténům. Já nemám rád Abby, ale jako tohleto, takovejhle úchyl, ne. Před pár měsícema. Ty vole. No? To je dobrá poznámka. No ne, nech si říct, kde je a pak ho zastřel. Tak. Get to her before that infection takes over. Takže víš jak. Dali jej imuní. Talk. She's in a holding cell in our camp. Where is that? Head that way till you hit the railroad track. That'll lead you to a resort. We keep him in the tall round building. A už by měl. Je to nějaká MP5-ka? To je nějaký Xindl. I swear. To je divný, že mu vůbec nevěřím. Jo, tak to je správný rozhodnutí. Ne, to není MP5-ka. Ne, co to je nějaký MPX-ko, nebo jak ono se tomu říká. No, to jsou ty moderní srance. To ale vypadá, že to musí mít tuhle výbavu od nějaký armády. Ne, to našli. Jo. To našli, to se válilo tamhle v křoví. Já taky běžně v křoví nacházím zbraně moderní. Nejlepší je, že mě ji nechali. No, to by bylo blbý, kdyby ti ji vzali. To je podobně jako první malá svaz, kde ke konci ti dali samopál, no. To je M16. Ty vole. Ty vole. Musí tak spíčeně bolet. Ale není to první rána, kterou si šela, takže... Výborný. To jsou fakt nějaký úchylové. To je zase dobrá parta tohle, koukám každý kouč světa, je na tom úplně skvělá, dobře. A teď bombu. Jo. Ne, oni se ti rozprchnou. Rozprchli se, no. Škoda. Ti si to zasloužili, ale. On zakopl. To byla dobrá rána. Se divím, že hnedka nezačala vyřvávat, že jeden z nich je mrtvej. Tak třeba nevěděla. Jo, myslím, že odsaď ho neviděla, jo. No, myslím, tak... že takhle vysoká to tráva není ze člověče. No nejvíc co, tak to si nevěděl, třeba si zavazovat kaničky. Jo, to jo. Třeba byl unavený a potřeboval si dáchnout. Tak. Dej mě tlumič, dej mě šípy. Dej mě Tomolov. Dej mě... nástražnou minu. Jo, ta se hodí asi víc, bacha. No, jenže kdo tě vidí? To by mě taky zajímalo teda.
Aha. To je zase násilí na pejscích, to se mi nelíbí. Jen ať se tam prochází s pejskem, já to vezmu okolo. No, jestli ti to nechá. Ale půjdu okolo tak dlouho, jak mě to nechá. To je dobrý kompromis. Tohle je pěkný prostředí. Je no, vůbec jsem ho nečekal teda. Já taky ne. To je fakt Sapienza Vitmenovi, no. Je no. Bapienza. Derpienza. Ale všechno to tady vypadá tak suše, já s toho mám normálně žízeň. Tak vím si, že to je na prosluněný části. Ale něco tady není suchý, tohle je třeba zelený. A tohle je dokonce fialový. Tyhle ty kapradiny jsou většinou odolný. Ano, to je rezavý. Ale tady dej dovnitř. Kdo? Kde? Ty futra. Nemám nejmenší šajnu. Fakticky asi jo, protože člověče nikoho jinak nevidím. Jo, tak hra mě dá celou lékárničku, je mě to jasný. Myslím odsaď. Tak víš co, je to rozlehlá lokace, no. Bych se nedivil, kdyby byl někdo v těch oknech. Ale to je tak velká lokace. Je. Jakože bych až moc. To je šílený. A, bacha. Tam jich je. Dva. Čtyři. Čtyři. Šest, osm, deset, dvanáct. Klid, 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 klid. On tě uvidí. Klid, klid, klid. Dobře. Kdo, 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 kdo? On má helmu. Takže toliko k helmě. Já jsem myslel, že ho dokážu trefit za krk. Jo, já jsem si to myslel totiž taky. Je. Yeah. Toliko ten helmu neměl. Bohužel, já měl jenom 4 náboje, no. Na sakra, čoklové, Eli, vypadni! A ježiš. Sorry, hafane. Nedělá mě to radost. To mluvím přes helmu, proto je dobrá ta průraznost. A zatracený nožík teda mohl by být silnější. No, to je jasný, že nebude. Ale mohl by být. No, mohl by být. Teoreticky Ježiš. By mohl být. To, že není, to je věc úplně jiná. Další helmař. Jen pojď. Uvidíme, jak ti pomůže helma na tohle, svině. No, pojmenoval si hezky. No, no. To... Tak, ale to si měl kliku. Teď už ne. Ono vždycky, když jsi v dostatečné blízkosti a zautočíš na ně, tak oni potom už nevystřelej. Jak je dostaneš do té animace, tak i když aha. Na tebe míří, tak během toho nevystřelej. Fakt jo. Když začneš útočit, tak jsi dost blízko na to, aby ten útok zasáhnul, no. Jsem si všimnul. Mhm. A myslím, že to bylo v jedničce. Schytali tu dveře. A on taky. On pěkně křičí teda, no. Já jsem viděl, že se to něco třpitilo. Neřevi, to sroste. To chci jenom trošku jednu. Spánku. No. No, osm nábojů, no. Ale má to tlumič. Má to tlumič, no, ale má to málo nábojů. Měl to hodně nábojů, než jsem všechny nábojů vyplácal. By se teoreticky dalo tudy proplížit, podle mě. Teoreticky. Ale Eli, pokud ji chceš sama zabít, tak ono to vyjde úplně na stejno. No, jestli ji zabijou oni nebo ty. To je fakt logický. No ona to chce udělat sama, víš, aby měla zdosti učinění. To je ta blbá pomstychtivost, no, to je přesně ono. Nikam to nevede, ale prostě ona chce.
future days, days of you.